Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma u dalšího videa, který je věnovaný nabíjecím novinkám od firmy Epico. A dneska to jsou fakt povedený kousky. Tak jdeme na ně. Já už je mám teď před sebou na stole. Tyhle 3 krabičky mi dorazily z Epica, abych se jim kouknul na zoubek. A začneme s bezdrátovou nabíjecí základnou určenou pro Apple Watch a mobilní telefony s podporou bezdrátového nabíjení. Takže co si budeme povídat, tohle je hračka pro jablíčkáře. Wireless Charging Base, jak se tahle základna oficiálně jmenuje, už přímo v balení obsahuje rychlonabíjecí 18W adaptér do zásuvky a metrový kabel na jedné straně s klasickou USB koncovkou, USB-A koncovkou a na straně druhý s konektorem USB-C. Já už jsem tuhle základnu rozbalil a úspěšně ji několik dnů, možná i týdnů používám. Už jsem říkal, že základna je primárně dělaná pro Apple Watch. Dobrou zprávou je, že fungovat bude se všemi generacemi hodinek od Apple a stejně tak se všemi modely iPhoneů, ale pozor, jenom těch, který podporují bezdrátový nabíjení. To znamená o desítky výš. Nabíjecí ploška pro Apple Watch má výkon maximálně 2 W. Ta hlavní pro mobil potom až 10 W. Jestli vám tohle nic neříká, tak jednoduše funguje to dobře a nabíjí to rychle. O tom, že nabíjení probíhá, vás informuje malá LED dioda, která je umístěná zepředu základny a svítí modře. Možná by mohla být ještě o trošku menší, aby nerušila třeba v noci, ale ve chvíli, kdy na ní položíte mobil, ji stejně částečně překryjete. Celá základna je vyrobená z plastu a musím říct, že je hodně lehonká, váží jenom lehce přes 105 gramů. No a doma už ji používám, jak jsem říkal, několik týdnů a doslova si ji nemůžu vynachválit. Třeba k posteli je tohle ideální společník. Navíc, jak už jste si asi všimli, nabíjecí část pro Apple Watch se dá odklopit a sklopit, takže nebudete mít problém s nabíjením hodinek, ať už na nich máte jakýkoliv řemínek. Myslím, že tohle se v Epicu opravdu hodně povedlo. Cenově byste měli tuhle základnu sehnat asi tak za 19 stovek. Tak, jdeme se podívat na další kousek od Epica. Mám tady totiž ještě jednu nabíjecí základnu, kterou jsem ještě nerozbalil, ale jsem si skoro jistý, že se mi bude líbit, protože vychází z nabíjecí podložky, kterou jsem od Epica recenzoval před pár měsíci. Tahle nová se jmenuje Ultra Slim Dual Wireless Charger a jak už z názvu vypovídá, tohle je podložka pro nabíjení 2 bezdrátových zařízení na jednou, nebo respektive pro bezdrátový nabíjení 2 zařízení na jednou. Jedno z nich budete moci nabíjet standardním výkonem a to druhé zařízení potom nabijete rychlonabíjením. Dobrá zpráva je, že tentokrát nejde jenom o zařízení určený pro iPhony, ale pro všechny zařízení, nebo respektive všechny mobily a zařízení, které podporují standard bezdrátového nabíjení či. Stejně jako u té předchozí základny je i tady v balení, nebo alespoň měl by být v balení, rychlonabíjecí adaptér do zdi s konektorem USB-A a samotná podložka, která pak má v sobě konektor USB-C. No a nechybí ani kabel, ten měří zhruba 1 metr. Tak jdeme konečně rozbalovat. Na žádný velký lepení to tady naštěstí nevypadá. Tak se jdu mrknout. OK. Návod. Jo. A tady je, a to si schovám až na potom, tady je ta samotná podložka. Příjemně, je trošku těžší, ale pořád je ještě příjemně lehká. Je v černé barvě a k tomu mám tady v balení, jak už jsem říkal, přesně jak krabička napovídala dopředu, mám tady nabíjecí adaptér do zdi a černý kabel USB a USB-C. Teď konečně teda z nabíjecí podložky sundám tu folii krycí. No jo. Tak to je hezký. Já jsem říkal, že se mi bude líbit. Říkal jsem to, že se mi bude líbit a líbí se mi. Přesně jak jsem říkal, tahle podložka Ultra Slim Dual Wireless Charger vychází z Ultra Slim Wireless Charger od Epica. Z podložky, která se mi strašně líbila a líbí a tahle ta na tom není vůbec o nic hůř.
Krásná. Jak už jsem naznačil, oproti té předchozí základně, kterou jsem ukazoval před chviličkou, je tahle o trošku těžší, váží 116 gramů a je to proto, že je vyrobená z kombinace hliníku a skla. Takže jsem zvědavý, jak na ní bude klouzat nebo nebude klouzat telefon bez pouzdra. Hned to jdu vyzkoušet. Tak víme, že nejnovější iPhony jsou zezadu skleněný, i když to sklo je takový matný, tak uvidíme, jak podložka bude. Ne, hele, nijak zásadně ten telefon na podložce neklouže. Já myslím, že to je úplně v pohodě. Jak už jsem říkal, tahle podložka umí nabíjet 2 zařízení najednou. Poznáte poměrně snadno, která část té nabíjecí podložky je rychlonabíjecí. Vlevo, tam, kde je blesk, můžete nabíjet zařízení rychle. Tahle část podložky má výkon až 10 W a ta druhá část pak 5 W. Zepředu podložky jsou potom 2 LED diody. Tyhle LED diody signalizují probíhající nabíjení. Když nenabíjíte, tak nesvítí. Když nabíjíte, logicky svítí. Podložka se po zasunutí do zásuvky rozblikala. Jak jsem říkal, když se nenabíjí, tak kontrolky nesvítí. Teď jdeme vyzkoušet, jak probíhá nabíjení. Doufám, že probíhat bude bez komplikací, takže jdeme nabíjet rychle. Okamžitě ve vteřině se rozsvítilo nabíjení a podložka zepředu, ta ledka na podložce svítí slabonkým modrým světlem. Pomalý nabíjení zkusíme taky hned vedle. Samozřejmě by to chtělo vyzkoušet, jak probíhá nabíjení na této podložce 2 zařízení najednou. Tak jdeme na to. Položím tam iPhona a dám se nabíjet na té pomalé části AirPody. Parádní. Obě zařízení svítějí, to znamená, že obě zařízení se v tuhle chvíli nabíjejí souběžně. Moc hezký. Myslím, že tohle se Epiku taky povedlo. Navíc to ani není drahý. Tahle podložka vás vyjde zhruba na nějakých 1500 až 1600 korun. Když ji teda seženete na internetu, samozřejmě nechám vám v popisku tohohle videa nějaký odkazy, ať se na podložku můžete sami podívat. No a myslím, že je čas podívat se na třetí dnešní kousek a tentokrát to nebude podložka, ale u nabíjení zůstaneme. Začíná mít tady trošku bordel na tom stole, ale ono to má svůj význam, protože teď budu mluvit o zařízení, ke kterému všechny tyhle věci budu ještě potřebovat, takže uklízet se zatím nebude. Poslední dnešní kousek od Epica je totiž PD Charger s podporou Qualcomm Quick Charge 3.0. A je to vlastně taková multinabíječka. Hned se mrkneme, co umí a jak vypadá. Jdu ji fofrem rozbalit. Tak, pojď na svět, pojď se nám ukázat. Taky jsem ještě nerozbaloval. Tak krabičku asi odhodím, to nebudu potřebovat. Návod taky nebudu potřebovat, tady to je poměrně jednoduchý. V balení je toho poměrně dost, nebo poměrně dost. Je tam toho víc, než byste možná očekávali, ale já se budu věnovat hned té nejhlavnější věci. Tohle je relativně malá a celkem i lehká, nějakých 193 gramů vážící nabíječka s výkonem až 65 W. Je to strašně fajn zařízení, protože díky němu můžete nabíjet telefon, tablet, ale třeba taky MacBook nebo notebook a klidně dokonce i víc zařízení najednou. V balení je standardní síťový kabel. Ten síťový kabel jednoduše zasunete přímo do nabíječky, aby fungovala samozřejmě. No a potom je tady ještě 1 metrový oboustranný USB-C kabel, což docela potěší, protože konkurence běžně kabely navíc do balení multinabíječek nedává. Epico tam tenhle kabel dalo a za to fakt chválím. Samotná nabíječka má 2 USB-C Power Delivery konektory. Jeden z nich má výkon až neuvěřitelných 60 W, třeba právě pro nabíjení MacBooka. No a ten druhý konektor 18 W. To je taky docela dost. No a potom je tady ještě jeden USB-A konektor Qualcomm 3.0 s výkonem dalších 18 W. Myslím, že nemá smysl o tomhle moc mluvit, jdeme to vyzkoušet. Možná jste si toho už všimli, alespoň doufám, že to na kameře je aspoň trošku vidět, že na té multinabíječce se po zasunutí do zásuvky rozsvítila ledka modrá, kontrolka tam svítí, asi proto, aby jsme věděli, že je všechno v pořádku a že nabíječka funguje. No a jdeme rovnou nabíjet. Super. Tak tohle vypadá dobře. Tady na MacBooku, když si rozkliknu ikonku baterie, tak vidím, že
mi tady MacBook hlásí, že počítá čas do úplného nabití. Jinými slovy, v tuhle chvíli nejenom, že MacBook jede na zdroj, na nabíječku, ale současně se i nabíjí. No a teď já k tomu MacBooku přidám ještě nějaký další zařízení. Káblík USB-A a druhou stranu do iPhonea a ten by se měl začít samozřejmě hned nabíjet. A nabíjíme se. To znamená, že to funguje, že v tuhle chvíli nabíjím přes tuhletu multinabíječku jak MacBooka, tak iPhonea a já té nabíječce ještě trošku naložím, připojím tam bezdrátovou nabíječku, bezdrátovou podložku, kterou jsem rozbaloval před chvílí. No a na tu podložku, já tady teď momentálně nemám Samsunga, takže ho na to nemůžu dát, ale tak tam dám aspoň AirPody, aby jsme viděli, jestli to funguje. Ano, AirPody se nabíjejí, ukážu spíš možná na kameru ještě. Všechno funguje tak, jak má. Za mě další hodně podařený kousek. Možná si říkáte teď, k čemu mi takováhle multinabíječka je. Tak já vám musím říct, že já mám jednu podobnou multinabíječku, kterou jsem si koupil asi před 3 lety na Amazonu a nedám na ní absolutně dopustit, nedám bez ní žádnou dovolenou nebo služebku. Opravdu doporučuju takovouhle nějakou multinabíječku, protože třeba na hotelu, kde je minimum zásuvek, tuhle věc opravdu oceníte, věřte mi. A investice není nijak závratná, protože tahle multinabíječka konkrétně stojí zhruba nějakých 1500. Musím říct, že i tentokrát mě Epico nesklamalo, rozhodně budu všechny tyhle 3 kousky dál používat. Jestli se vám některý z nich líbil, tak vám nechám v popisku videa odkazy, tak jak jsem slíbil, a to jak na web Epica, tak na obchod, kde si můžete tyhle ty kousky pořídit, i když samozřejmě na internetu těch obchodů je strašná spousta, takže stačí jenom hledat, kdyby náhodou nikdy neměli skladem. Kdyby vás každopádně cokoliv zajímalo, tak určitě pište do komentářů, pokusím se odpovídat, když budu vědět samozřejmě. No a nezapomeňte mě sledovat taky na Instagramu, protože tam pro vás brzy budu mít soutěž, a ne jednu, a možná budeme soutěžit i o některou z těchto věcí. Tak držím palce, ať vám soutěž neuteče. Tohle video mezi tím můžete lajkovat, sdílet, komentovat, samozřejmě odebírejte můj kanál, uděláte mi s tím velkou radost a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj.